Ok, pojďte si udělat haulík, co jsem dostala na Vánoce. Takže tady tyhle tepláčky z New Yorkeru, už jsem je měla vybrané předem. Potom tu nádhernou mikinu z New Yorkeru taky, všechno jsem si jako vybírala ty tepláky a tu mikinu sama. Jo, kupovala jsem si to. Potom tady tyhle pro A ještě Nike jsem Pro dostala nějaké graťásky, penízky úplně miluju. k Vánocům. Nike aktovku, to nesmí chybět. Upgrade. Potom Sol de Janeiro, to je takové cestovní malé. Sol de Janeiro. Tak, potom jsem tady nějaký pěkný záběr. Potom jsem dostala nové náušnice, protože já jsem všechny ztratila. Jo, takže tak. Potom jsem dostala takový náhrdelník random. Jo, taky děkuju. A potom jsem dostala takový, jako nevím, jak bych to řekla. A potom ještě takové jako originál legíny. A to bylo vše, tak bye!